Krásný dobrý den, milí šachoví přátelé. Já s tímto srdečně vítám u pátého dílu našeho desetidílného seriálu o roli jednotlivých figur na šachovnici ve všech třech fázích šachové partie. Ještě než se pustíme do druhé části povídání o jezdci, rád bych i tentokrát poděkoval za finanční podporu nejen tohoto dílu, ale celého seriálu hlavnímu městu Slovenska Bratislavě. V minulém díle jsme si řekli o roli jezdce v jednotlivých fázích partie a dnes se zaměříme na jeho nejsilnější zbraně, kterými jsou nejen vidličky. Já rovnou začnu něčím trošku jiným, než jsou vidličky, a také je to velmi silná zbraň jezdce, založená opět na tom jeho specifickém pohybu a na tom, že dovede přeskakovat figurky. A touto zbraní je takzvaný dušený mat. Tady máme na šachovnici před sebou opravdu zcela základní, jednoduchou pozici, ve které bílý právě může dát dušený mat. Vypadá to tak, že nejčastěji se obětuje dáma, takto u krále, který je vlastně zablokovaný v rohu. Tím se zavleče soupeřova věž, případně jiná figurka, ale nejčastěji to věž, takto k tomu králi. A díky tomu právě jezdec může dát takovýto dušený mat. Dušený mat je tím pádem situace, ve které jezdec matuje soupeřova krále, který je nejčastěji v rohu a právě takovýmto způsobem zablokovaný vlastními figurkami. Jinak řečeno udušený svými figurkami a právě proto se takovému závěru šachové partie říká dušený mat. Tady ještě ukážu další velmi šikovnou vlastnost jezdce, tady konkrétně s pomocí věže. Kdy ten jezdec právě dokáže i ve zdánlivě zcela špatné prohrané situaci vynutit remízu. Zde má bílý sice velkou materiální převahu, má věž a jezdce proti třem pěšcům, jenomže jak vidíme, ti tři černí pěšci jsou všichni na druhé řadě a je tím pádem jasné, že černý získá z těchto pěšců minimálně jednu dámu. Proto se naopak zdá, že černý v partii vyhraje. Bílý ovšem po přesném tahu věž D7 partii neprohraje, protože ať už si černý promění v dámu jakéhokoliv ze svých tří pěšáků, přichází jezdec H7 a jezdec právě takovýmto krásným způsobem vynutí věčný šach. Protože nejenže šachuje krále, ale zároveň kryje tu svou věžku na D7, kterou tím pádem černý král nemůže sebrat. A černému králi nezbývá, než neustále takto uhýbat ze šachu. Vůbec totiž nesmí jít do rohu na H8, kde by sice se zbavil šachování bílého jezdce, ale zde by dokonce černý prohrál, protože by dostal takovýto mat tahem věž H7. Teď už pojďme na ty vidličky, které jsou hlavní náplní toho dnešního dílu. Vidličky znamená takovou situaci, kdy jezdec napadne více figur najednou, právě tím svým specifickým pohybem. Nejčastěji vidlička vypadá tak, že jezdec napadne krále soupeřova a k tomu nějakou figurku. Nejtypičtěji je to vidlička na krále a dámu, stejně tak může být vidlička na krále a věž. Nemusí ale figurovat král ve vidličce, můžeme dát vidličku na dámu a věž, nebo třeba na dvě věže a tak dále. Těch možností vidliček je opravdu hodně. A pak existují dokonce i situace, kde ten je zde zdá takzvaně vidličky na celou rodinku, se tomu nejčastěji říká. To znamená takovou situaci, kdy ten jezdec třeba dá šach a navíc ještě napadne dámu a ještě i věž u toho soupeře. Takže opravdu vlastně napadne tři a více figur najednou, včetně krále. To právě znamená, že dá vidličky na celou rodinu. Pojďme se podívat na pár kombinačních příkladů, kde právě jedna strana vítězí díky těm vidličkám. V této pozici bílý po přirozeném tahu věž E1, kdy napadá bílý dámu, černý ustoupí dáma F6, tak bílý právě může zahrát velice hezký tah věž bere E7. Zdánlivě tím odevzdává věž za jezdce, to znamená kvalitu, ale po dáma bere E7 navíc ještě využije vazbu vytvořenou teď na černou dámu a po tahu jezdec bere C6, černému nezbývá než se vzdát. Protože černý právě dostal takovéto vidličky na krále a dámu. Pokud jezdce sebere, dámu sebere bílá dáma
a bílý v každém případě získává obrovskou materiální převahu, která bez problémů stačí k výhře té partie. V dalším příkladu má bílý sice dámu méně, má za ní ovšem věž, jezdce a pěšce a hlavně krásného, daleko postoupilého pěšce na E7. A k výhře vede trošku překvapivá cesta, a to, že bílý toho pěšce hned promění v dámu, čímž ho sice obětuje, nebo jinak řečeno obětuje to novou dámu, ale po dámobré E8 hraje velice hezký tah věž H7. Obětuje věž za kombinační ideu zavlečení, kdy toho černého krále dostane právě na to H7 a díky tomu může zase udělat krásné vidličky typické na krále a dámu. Výsledkem tím pádem je, že bílý po tahu krále H6 se zbere E8 získal koncovku s čistou figurou navíc a snadno vítězí. Teď si ukážeme ještě jednu velmi hezkou, důležitou a silnou zbraň jezdce. A to je, že právě jezdec často ve spolupráci s další figurkou dokáže dát, nebo jinak řečeno udělat, jednu z vůbec nejsilnějších taktických zbraní na šachovnici. A to je dvojitý šach, neboli zkráceně dvojšach. V této pozici, ve které má bílý poměrně velkou materiální nevýhodu, a zdá se, že nestojí dobře, protože navíc ještě střelec je svázaný na slabého bílého krále, tak bílý může nečekaně zvítězit. A má tedy opravdu krásnou matovou kombinaci, spočívající v oběti dámy tahem dáma G7. Po vynuceném král bere G7 přichází jezdec F5, právě onen zmiňovaný dvojitý šach, kdy černého krále šachu je jak jezdec, tak i střelec. Největší výhodou dvojitého šachu je to, že existuje vždy jedna jediná odpověď na dvojšach, a to je ustoupit králem. Nikdy neexistuje žádná jiná možnost, to je prostě absolutní pravidlo. Černý musí na G8 a teď přichází krásný mat jezdec H6. I to je poměrně důležitá silná zbraň jezdce. Mám teď na mysli to, že dokáže vytvářet velice hezké matové obrazce ve spojení s dalšími figurami. Toto je právě třeba typický matový obrazec jezdce se střelcem, kdy takovýmto způsobem tyto dvě figurky dávají mat soupeřovu králi. A toto je pozice, kde je vyobrazen takzvaný Morpheho mat. Je to typická kombinace, která se dokonce vícekrát povedla v 19. století geniálnímu Američanovi Paulu Morphym. A bílý tady vyhrává opravdu nádhernou spoluprací dvou jezdců, což je další velmi silná zbraň jezdce. Podobně jako třeba už jsme hovořili o síle dvojice střelců, tak i dva jezdci, když dokážou spolupracovat, tak je to opravdu velká síla na šachovnici. Tady právě bílý vyhrává nádherným tahem jezdec G6. Což jsou opravdu velice nečekané vidličky, protože vlastně bílý napadá věž a dámu zároveň. Ale nejen to, také vlastně napadá dámu, černou dámu. Černý tím pádem, pokud sebere jezdce na G6, no tak prostě ztrácí dámu na E5. Problém je ovšem v tom, že po dáma bere G3 přichází takovýto zcela nečekaný mat tím druhým jezdcem. A tady pro změnu vidíme velice hezký, i když trochu netypický matový obrazec s dvěma jezdci, a bílý samozřejmě okamžitě vyhrává, protože černý král je prostě v matu. Ještě jeden hezký příklad na takové trošičku jiné vidličky. Bílý zde může zvítězit pěknou obětí střelce na H7. Za cenu střelce oslabí černého krále. A po dáma H5, král G8, teď přijdou vidličky jezdec C6. Většinou vidličky znamenají to, že ten jezdec napadne minimálně dvě soupeřové figury, jak už jsme říkali, často včetně soupeřova krále. Tady jsou to ale, jak jsem říkal, trošku jiné vidličky, ale taky jsou to vlastně vidličky. Ten jezdec napadá černou dámu, ale zároveň pohrozil matem na E7.
Čili jakoby napadá krále tím, že hrozí mat. A černý prostě nemá žádný tah, kterým by pokryl obě ty hrozby. To znamená, že v dalším tahu černý buď přijde o dámu, a nebo dostane mat. Krásná kombinace, opět ve spojení s vidličkami jezdce, se povedla v této partii ex-mistru světa Capablancovi, kdy Capablanca, hrající bílými, nejprve dal šak na H6, po král H8 nečekaně sebral střelce na E5, černému nezbývá, než dá mu sebrat, a přichází k vidličky, jezdec bere F7. Bílý dává jezdcem šach, zároveň napadá dámu, a černý vlastně ztrácí dámu, protože pokud jezdce na F7 sebere, tak je problémem pro změnu slabá osmá řada, a po věž D8 černý sice ještě může odevzdat dámu a věž, ale matu svému králi tím rozhodně nezabrání. Černý král prostě dostane mat. Na závěr povídání o jezdci jsem si ještě připravil dvě pěkné ukázky na téma, které souvisí s proměnou pěšce. A to, že pěšec, jak už jsme také říkali, se nejčastěji proměňuje na dámu, což je celkem jasné. Na druhou stranu není to rozhodně vždy. A jsou určité výjimečné specifické situace, kdy je právě mnohem lepší postavit si jezdce. V této pozici, ve které se zdá, že bílý má za obětovanou figuru, právě za toho jezdce chybějícího, pěkný útok, tak kdyby černý zahrál správný, tak dáma E7 s dalším věž E8 a chtěl by sebrat pěšáka na G7, tak černý vyhraje, stojí na výhru. Bílý bohužel, prostě, i když to tak nevypadá, tak dostatečnou kompenzaci nemá. Černému se ovšem zdálo divné zahrát dáma E7 a říkal si, proč neudělat rovnou věž E8, což působí i daleko logičtěji. Problém totiž je v tom, že nejde samozřejmě dáma bere G7 kvůli dáma bere E6 a černý ztrácí jezdce nebo věž na C8. A tak šel černý věž E8 s tím, že si prostě pokryje pěšáka na E6 a v dalším tahu se bere na G7. Bílý teď ovšem vymyslel nádhernou, v skutku ďábelskou kombinaci, a to, že zahrál věž F8. Po věž bere F8 se zdá, že bílý maximálně se bere na F8, po král bere F8 může dát pár šachů černému králi, ale to je tak všechno. Remízu si rozhodně nevybojuje. Jenomže přichází nádherný tah dáma H7, který černý přehlédl. Černý nemůže králem na F7, to by ještě prohrál, musí sebrat dámu na H7. A teď si právě bílý na F8 postaví nikoli v dámu, ale jezdce. Protože tím zároveň dává vidličky na krále a dámu. To je skutečně nádherný příklad, kdy je proměna pěšce v jezdce daleko lepší než v dámu. No a po král H6, když se zbere D7, na šachovnici vznikla najednou vyrovnaná jezdcová koncovka, která záhy skončila remízou. Ještě jeden hezký příklad na proměnu pěšce v jezdce jsem si tady připravil. A to je opravdová lahůdka, kdy bílý má sice pěšáka navíc, krásného pěšce na D7, jeden jediný tah od proměny. Jenomže problém je v tom, že když si v této pozici bílý postaví dámu, tak černý krásným způsobem zremizuje tu partii, a to tak, že zahraje prostě věž H2, obětuje věž i dámu, respektive obětuje věž, pak vymění dámu. No a najednou je jasné, že partie končí remizou, protože černý je v patu. Černý nemá jeden jediný tah. A tomu prostě ten bílý nemá jak zabránit. Takže postavit dámu si nemůžeme. Bílý ale může dostat tu myšlenku, že zahraje věž C2, což také vypadá velice dobře. Tím vlastně tu dámu odláká od krytí pole D8 a nyní přijde D8 dáma. Ani toto ovšem nevede k výhře, překvapivě. A je to z toho důvodu, že teď černý zahraje dáma E2, s rozbou matu po dáma G4, respektive dáma bere H5. Bílý sice může dáma H4 a vše kryje, ale černý teď, což je hodně překvapivé, zahraje prostě král H8
a na šachovnici, věřte nevěřte, stojí poziční remíza. Bílý má sice dvě dámy, ale nemá jak zvítězit, protože obě ty dámy musí kryt matové hrozby těch dvou černých figur a černý prostě tahá králem, bílý také tady vlastně tahá dámou, případně dává šach a musí se vrátit, ale skutečně ani jedna strana nemůže zvítězit. Což je opravdu hodně zvláštní, ale ani ten tah vyšce dva tím pádem nefunguje. Jediná cesta k výhře bílého v této pozici je neuvěřitelný tah D8 jezdec. Protože v tuto chvíli už černý žádný pad nemá po věž H2. Pokud by černý jezdce sebral, tak bílý už tahem dáma C6 začne rozhodující útok na krále, protože hrozí velmi nepříjemné dáma G6, zároveň chce věž C8 zahrát bílý, případně dáma E8 nejde a tady je skutečně bílý v tom útoku rychlejší. A pokud po postavení jezdce zahraje černý dáma E2, pak přichází věž bere G7 a tady už je bílý opět rychlejší, protože, a to je vlastně poslední taková věc, kterou řeknu, co se týče šikovnosti jezdce, jezdec je právě velmi silná figurka ve spolupráci s dámou. Často dokonce platí, že dáma a jezdec spolupracují lépe než dáma a střelec. Právě i proto, že se hezky doplňují, kdy vlastně dáma a střelec mají stejný pohyb, ale dáma a jezdec mají právě rozdílné pohyby, tím se krásně doplňují. No a tady právě partie končí takovýmto matem na G6 a bílý tím pádem skutečně vítězí díky tomu, že si promění pěšce nikoliv na dámu, ale na jezdce. Já vám tímto děkuji za pozornost, doufám, že se vám tyto příklady líbily a že jsem vám na nich pěkně ukázal velkou sílu jezdce, a to nejen co se týče vidliček, ale co se týče také dušeného matu, dvojitého odtažného šachu a také toho, že i jezdec je někdy šikovná figurka, ve kterou můžeme proměnit našeho pěšce. Samozřejmě pouze ve výjimečných případech, ale ty se rozhodně na šachovnici můžou stát. Tímto tedy vše k tématu jezdec a příště budeme pokračovat v další figurce, o které jsme ještě nepovídali. O které to bude, to se samozřejmě nechte překvapit.